Dámy a pánové, vážení přátelé, dovolte mi, abych vás oslovil v této nelehké době. Je to v podstatě měsíc, co byla vyhlášena pro řadu z nás, prakticky pro celou společnost, velmi nepříjemná opatření, kterým jsme se museli podrobit. Tehdy jsem vás poprvé požádal, abyste těmto opatřením věnovali náležitou pozornost, abyste je nepřestupovali, abyste je plně respektovali. Zcela jsem chápal a chápu, že tato omezení nejsou příjemná, ale jak je po měsíci vidět, tak z největší pravděpodobností skutečně přinesla kýžený cíl. Počty pozitivně diagnostikovaných klesají a to je hlavní. Sice bude trvat ještě delší dobu, než se této infekce zbavíme a s vysokou pravděpodobností se jí nezbavíme již nikdy, protože virus mezi námi bude neustále kolovat, ale budeme-li ostražití a opatrní, pak si myslím, že dokážeme i za těchto okolností žít plným a krásným životem, tak jak jsme byli zvyklí doposud. Je to měsíc, kdy se vyskytly velké diskuse o tom, zda tato opatření nejsou zbytečná. A já jsem tehdy apeloval na to, abychom se jim podrobili, abychom o nich nediskutovali. Na diskusi je vždycky času dost, ale prosím, musíme zatím vydržet. Nechtěl bych, aby tento můj projev vyzněl tragicky, aby to byl nějaký apel, který by předznamenával něco zlého. Naopak, blíží se nám Vánoce a já věřím, že si ty Vánoce dokážeme udělat hezké a příjemné. Ale na to, aby opravdu byly příjemné, aby to byly takové Vánoce, na jaké jsme zvyklí, tak proto musíme také něco udělat. A to něco mně připadá jako skutečná maličkost. To něco je ohleduplnost, se kterou bychom měli k sobě navzájem přistupovat. A právě ta ohleduplnost by se nám mohla a měla vyplatit. Mě velmi mrzí, že například letos budeme muset omezit vánoční trhy v našem městě, ale do poslední chvíle doufáme, že je budeme moci uskutečnit. Byl bych opravdu rád, kdybychom se mohli ve velmi omezené míře potkat na našem velkém náměstí, kam jsme se letos rozhodli trhy poprvé přesunout a tam v klidu čekat na Vánoce. Věřím, že se nám to podaří. Ale proto, abychom skutečně mohli využívat možnosti našeho města, abychom se mohli scházet, tak musíme něco udělat. Buďme prosím disciplinovaní, pokusme se vzpomenout si na jaro, kdy nás epidemie přepadla poprvé, kdy jsme skutečně ukázení byli, kdy jsme si navzájem pomáhali a kdy jsme se stali vzorem pro celou Evropu. Vzpomeňme si na to a uvědomme si, že tehdy se nám to vyplatilo. Takže věřme v dobrou budoucnost, věřme v to, že se této infekce zbavíme, že se zbavíme té hrozby, která nás všechny drží v jakési izolovanosti. A podrobíme-li se skutečně nařízením, kterými nás častují odborníci, tak věřím tomu, že i ty Vánoce budeme mít hezké. Přeju vám hodně zdraví.